úvahy o vyrovnání životní úrovně obyvatel ve městech a na venkově se zdály být před desítkami let fantazií. Státní statky, zemědělská družstva produkují jak v živočišné, tak v rostlinné výrobě násobky někdejších výnosů. Co se na venkově zachovalo, co je ukryto jako poklad v malovaných truhlicích, to je nádhera a rozmanitost lidových krojů, vždy jinak krásných v Čechách, na Slovensku i na Moravě. Dnes se s Retrem vydáme na venkov a podíváme se, jakými změnami prošel v 70. a 80. letech minulého století. Jak se změnil jeho charakter a lidé, kteří tam žijí. Nahlédneme do dvorků a zahrad, do lavic školních i kostelních a taky do polí, na život a práci zemědělců. Každodenní život na venkově vám přiblíží obyvatelé moravského Bělotína. V obchodě v Bělotíně jste nedostala koupit čerstvou zeleninu. Takže každý se snažil, aby měl aspoň mrkev, petržel do polívky na zahrádce. Pro každou hloupost člověk nejel do města. Jindřich Štrajt vám řekne, čím dráždil tehdejší vrchnost. Samozřejmě jim vadily takové fotografie třeba z voleb nebo z různých schůzí. Uvidíte také příběh rodiny, která se pokusila o soukromé hospodaření v období normalizace. Byli s tím problémy, že nechtěli nám to dát, no ale když jsem rukoval, tak zákon na to byl, že se to musí dát, tak nám to vrátili, ale vrátili to tak, že jsme nedostali k tomu hospodaření vůbec žádné prostředky. Závěry sjezdů strany nebyly vidět jen v televizi a na transparentech, ale dostaly se až do života lidí na venkově. Proč se i na malých vsích stavěly městské stavby a jakou roli v tom hrály akce Z? Ptala se Darina Vlková. Na jihovýchodní Moravě pod Javořinou leží dědina Korytná s 500 obyvatel. Za posledních 5 let změnila svou tvář. Staré domky mizí za novými stavebními úpravami. Ale občané nepracují ve volných chvílích jen na svém. Jejich úsilí při výstavbě obecních zařízení bylo oceněno vyznamenáním za zásluhy o výstavbu. Udělil jim je po své letošní návštěvě v Korytné prezident republiky. Zásluhu na tom mají i členové Národního výboru, kteří společné brigády nejen organizovali, ale sami také přiložili ruku k dílu. Ty atributy toho venkovanství, tak za to se ty lidi styděli, protože v obecnou charakteristiku a ideologii tehdejší bylo přiblížit venkov městu, takže se domy vlastně stavěly po vzoru jakoby moderních městských domů s rovnou střechou, které absolutně jako ignorovali místní lokální svéráz, dělali se tam balkóny, na fasádě samozřejmě musel být bryzolit. Většina těchto rodinných domků byla postavena své pomocí, protože ani neexistovala stavební kapacita, která by je mohla stavět. Nějaká firma a podobně nepřipadala v úvahu, takže se muselo zedníkům ráno vstát, nachystat, namíchat malta, pak celý den podávat, pak sklidit ze stola, zase jít až do toho večera, večer uklidit. Téměř v noci jsme končívali a můžu říct, že jsem toho kolikrát měl opravdu plné zuby. Šumperák. Byl to opakovaný projekt podle svého autora ze Šumperku, který byl takovou kreací něco mezi městem a vesnicí. Měl poschodí, ze kterého vyhřezávalo to jedinečné, a to je takový ten balkon městský s kruhovými průzory na bocích, a to se ohromně tehdejšímu vkusu líbilo. Druhým fenoménem jsou okály. Prefabrikované lehké díly montovány na místě. Jsou to jednak rodinné domky přízemní, ale i patrové, jsou i bytové domy a dokonce i samoobsluhy. Kolektivní hospodaření si vynucuje své a taky tvář vesnice, její vzhled, se mění podle nových potřeb. Ovšem tady se neodbytně vtírá otázka, zda to, co pro tyto nové potřeby na vesnici stavíme, je kvalit české vesnice hodno. A navíc, zda nové stavby, zejména bytové, opravdu vyhovují životním potřebám venkovského člověka dnešní doby. Když se rozrůstaly areály zemědělské výroby, potřebovali pracovní síly. A aby ty pracovní síly získali, měli kde ubytovat, tak byly vytvářeny pro ně bytovky.
veškerý čas a energii ti lidé dávali právě do zbelevování svých zahrádek a domů, když bydleli na venkově, anebo ti, co byli z města, mohli si to dovolit tak do chat a chalup. Což měl takový sekundární efekt v tom, že vlastně díky tady těm hlavně chalupářům se podařilo zakonzervovat a na tom venkově jaksi ponechat stavení, která by dávno při té euforii modernizační těch venkovanů vzala za své. Prostě ti chalupáři pečovali o ty domky a pro mě právě ta krása spočívala v těch tradičních atributech selských, takže to bylo to dávání těch cepů a loukoťových kol na fasády domů, zatímco ty venkované prahly po těch balkónech. Stavební bytové družstvo v okrese Česká Lípa úspěšně pracuje už 10 let. Má vlastní projekční kancelář, výrobu panelů, skladiště bloků a jiná zařízení. Za dobu svého trvání postavilo například jen pro pracovníky v zemědělství přes 700 bytových jednotek. Stavební bytové družstvo v okrese Česká Lípa tak významně napomáhá při bytové výstavbě venkova. Bělotin jako takový tehdy absolutně neměl sítě. Neměli jsme vodovod a v celých čtyřech dědinách, tedy pěti, jsme měli jenom řadově možná 2-3 desítky telefonů. To jako si vůbec nikdo nevěděl představit. Když se vám něco stalo, tak jste mohla akorát volat z okna. Byla dávána priorita střediskovým obcím. Tam bylo možno budovat v akci Z kanalizaci, přivést vodovod a sem tam i plyn. Ty ostatní vesnice, kterých bylo podstatně víc nestřediskových, tak ty byly ponechány jaksi svému postupnému jakémusi zániku. Každý trávil svou dovolenou podle svého. A někomu ta letošní spousta vody přišla docela vhod. Jiným ne, poněvadž jim bránila v práci. Áno, niektorí z nás si na to, aby urobili niečo pre druhých, vzali aj dovolenku. Bylo ale zapotřebí vystavět tedy drobná stavení pro obsluhu, pro služby, no a ty byly většinou stavěny v akcích Z. Vlastně umožňovalo se tehdy, aby vesničané si vlastní prací postavili to, co potřebují. Ve střediskové obci Bušovice na Rokycansku si občané vybudovali v rámci akce Z tento hezký dům služeb. Vytvořili tak hodnotu díla za 2 miliony korun, odpracovali přes 30 tisíc brigádnických hodin a zítra se dočkají slavnostního zahájení provozu. Národnímu výboru se podařilo po vzájemném dialogu sdružit prostředky z JZD 7. listopad OSEK a Českou státní spořitelnou. A tak tu najdete ordinaci lékaře, mandl, kadeřnictví s pedikůrou, klubovny, kinosál, pobočku spořitelny i místní lidovou knihovnu. Nezapomnělo se ani na moštárnu a sběrnu druhotných surovin. Tady se v akci Z postavila spousta věcí, které se vlastně v 90. letech kosmeticky upravily, ať už to bylo bývalé nákupní středisko, které se pak snadno přebudovalo na dům s pečovatelskou službou. Žáků přibývalo, žáků jsme měli hodně a nevešli jsme se už do té budovy stávající, takže jsme měli třídu v sokolských šatnách, v kulturním domě. Já jsem byla 4 roky, jsem učila v kulturním domě nad hospodou. Snad největší událost byla ta, že v těch 70. letech začala stavět vlastně naše základní škola. Bylo to v akci Z. A hodně rodičů opravdu na tu brigádu chodilo. To teda musím opravdu lidi pochválit. Pane Štrajte, všechny fotky, které tady máme, vznikly v 70. a 80. letech minulého století. Všechny vznikly tady na Bruntálsku, kde žijete. A mě by zajímalo, jak vás vlastně místní brali. Jako jednoho z nich, nebo jako toho fotografa, který je pozorovatelem a vidí to trochu jakoby zvnějšku. To moje postavení bylo taky trošku zvláštní. Jednak jsem tady mnoho let učil, takže jsem byl v takovém vztahu jako rodiče, děti a pedagog. Toto se potom proměnilo, protože jsem potom od začátku 80. let až do revoluce pracoval na státním statku jako dispečer a samozřejmě přitom jsem pořád fotografoval. Byl jsem součástí toho kolektivu pracovního, takže vlastně ti lidé byli na stejné vlně jako já.
O co jste se vlastně snažil na těch fotkách? My tady máme dvě takové hromádky. Na jedné jsou vlastně výjevy z běžného života, který zahrnuje i svatby a pohřby. A na druhé jsou takové výjevy politické. Ano, tak takové ty události, jako jsou svatby a pohřby, narozeniny, to byly takové krajní události, jako v té rodině, na které jsem byl samozřejmě zván. A byl jsem zván jako, jednak jako přítel a jednak jako fotograf, který měl zaznamenat jako tu událost. Samozřejmě, že já jsem trochu fotograf jiného ražení, že jsem nedělal takovou tu běžnou dokumentaci. Tady máme pana faráře, vidíte? To je pan farář z Nákla, kterého fotografuji více než 30 let, tak průběžně. A líbí se mi vždycky, jak se choval k těm lidem, jak s nimi žije, jak s nimi komunikuje. Je jim prostě velice blízký a stále je s nimi. Jaká vůbec byla jeho pozice v těch 70. 80. letech, v době normalizace? To asi neměl jednoduché úplně, víte? Určitě to neměl jednoduché, myslím, že vůbec církev to neměla jednoduché. Každá ta vesnice je jiná. Na některých těch vesnicích ten kněz měl jako výborné postavení, zase podle toho, jak se snažil. Že? Většinou ti kněží se snažili spíše opravovat třeba fary nebo kostely, protože ta duchovní práce jako mezi lidmi, ta jim byla spíše trošičku jako omezována. To je zase taková symbolická fotografie farář v kleci. To byl vlastně taky ten obraz vlastně té společnosti a té situace. Vypěstovat si vlastní mrkev, petržel anebo rajčata, tak to je trend několika posledních let. Přitom před revolucí bylo na venkově nemyslitelné nemít za barákem králíkárnu, slepice anebo třeba alespoň záhonek se zeleninou. Úhelným kamenem, základem dřívější vesnice byl statek, grunt nebo chalupa. A patriarchální rodina jako samostatná a samozásobitelská buňka. Když dnes přijde návštěva, neupeče hospodyně koláče a nepodřízne husu, ale nakoupí v samoobsluze. V našem obchodě v Bělotíně jste nedostala koupit čerstvou zeleninu. Takže každý se snažil, aby měl aspoň mrkev, petržel do polívky na zahrádce. Pro každou hloupost člověk nejel do města. Bezprostřední okolí toho domu vypadalo jinak než dnes v tom, že tam, kde dneska najdeme golfový střižený trávník, tak v tehdejší době pravděpodobně byly nějaké tady takové produkty. Ta zahrada byla produkční, produkovala právě potraviny. Dneska jsou zahrady spíše okrasné. Měli jsme doma sádlo samozřejmě, všechny takové ty marmelády, okurky, přes leto kvašáky, to se všechno udělalo doma. Zelenina, představa, že bychom kupovali zeleninu, já si pamatuju, až jako větší, že maminka donesla prostě někdy na jaře už z obchodu květák. V prvních letech, když jsem nastoupila, tak jsem byla dvakrát zavolána soudruhem inspektorem, abych odůvodnila, proč jsem ještě nevystoupila z církve. A já jsem říkala, že jsem byla vychovaná nábožensky a nemůžu svým rodičům udělat to, abych z církve vystoupila. Z tohoto důvodu, že bych jim způsobila bolest. Já jsem si dovolila jenom jednou vzít své děti na půlnoční, aby viděli vánoční mši, jak je to slavnostní, jak je to krásné. Víckrát jsem si to netroufla. Ty sakrální prostě oslavy nezanikly. Jo? Na pouť do křtin se chodilo vždycky, ať už to bylo pěšky, nebo ti starší jezdili autobusem. Tam to potom bylo tak, že se nemohlo oficiálně najmout autobus, že se jde na pouť vlastně do křtin, ale objednal se autobus, že se jde na výlet do Moravského krasu, na propast Macochu. Se podívat každý rok dokola. Ty církevní svátky byly nahrazeny vlastně novými svátky, ať už to byly lampionové průvody na počest osvobození obce Rudou armádou nebo 1. máje. Krášťany se nacházejí v nejsevernějším cípu Českobudějovického okresu. Samotná středisková obec bez 5 místních částí nemá ani 400 obyvatel. Zdejší občané pojedou oslavit svátek práce do Týna nad Vltavou, ale vesnici chtějí mít, jak se říká, jak ze škatulky.
Neřekla bych, že by se obcházela situace politická přímo na vesnici, nemyslím. Měli jsme třeba přímo přikázané, že musíme chodit na veřejné zasedání místního národního výboru, zúčastňovat se akcí v Bělotíně, v obci prostě různých, já nevím, lampionových průvodů zaměřených, dejme tomu k Vořesoru a tak podobně. Účast na 1. máji, to se evidovalo. Vlastně ta reprezentace té tehdejší moci v tom venkovském prostoru se odehrávala tak jako podobně jako ve městě skrze různé ty hesla, prohlášení, které byly umisťovány na různých billboardech dnešním jazykem v krajině. Zatímco ty sakrální drobné objekty byly tak tiše přehlíženy a někde v ústraní chátraly. A stávalo se, že na té vesnici byl člověk, který tohleto všechno sledoval? A třeba takovou rodinu, která posílala svoje dítě na hodiny náboženství k panu faráři, tak někde udal? Já si myslím, že v každé vesnici byla takové, to byly takzvaní pomocníci lidových milicí. A všichni věděli, pomocníci. O koho jde? Tak. Všichni se dávali patřičný pozor? A někteří už se potom nedávali ani pozor. Uh-huh. A jaké to pak mělo následky? Měl to ty následky, kdy třeba děti nemohly studovat, nemohly jít do zaměstnání, kde by chtěli jít. Já se to zažil sám na vlastní kůži, protože jsem v 80. letech jako prošel vězení sám. Takže, a potom jsem samozřejmě nesměl učit. A bylo to tím, že jste ukazoval ty fotografie takové, jako byly, bez příkras? No, právě to tak bylo. Byla nějaká fotka z těle těch všech, která je jakoby nejvíc rozčíla? Tato zrovna. Tady militarizují státní správu. A potom samozřejmě jim vadějí takové fotografie třeba z voleb, že, nebo z různých schůzí. Toto byla taková důležitá fotografie. Právě ta volební komise jde za tou babičkou, aby získala každý hlas. To je zase toto propojení právě té sakrální architektury, která byla potlačována, která se velmi málo opravovala, nebo nebyly na to peníze, nebo nechtěl to nikdo opravovat, a byla zakrývána vlastně těmi socialistickými symboly. Vztah k půdě v sobě máme všichni po generace zakořeněný. Jsou lidé, které láska k půdě neopustila ani přes úskalí, která jim připravil komunistický režim. Takoví jsou třeba manželé Dostalíkovi z Bělotín. Hospodář, který vstával ve 4 a šel spát jako poslední, bezpříkladně lpěl na svém kousku půdy. To byl také jeden ze zdrojů selského furianství. Dnes tato pícha mizí. Náhradou dostal rolník rozumnou pracovní dobu, která se blíží 8-hodinové pracovní normě, a životní jistotu. Doma jsem začínala v zemědělství s maminkou v kravině a celkem jsem si na to zvykla. A přišla jsem tady a zase s maminkou od manžela jsem poklízela prasnice a prasatano. A strašně jsem se jí bála, takže mi to chvíli trvalo. To byly prasata seminářského státního statku, chov prasat jako v seminářském státním statku. Hodně ruční práce, protože se muselo všechno dělat ručně. Chléb skamrovat, o to vyvážit, kyblíkama roznášet krmení těm prasatům. A to ošetřování tam bylo dost těžké a namáhavé. Kolik jste měla dětí? Celkem 3. První jsem měla syna do roka po svatbě, do roka další dceru. A potom za 5 let se narodil 3. syn. A to bylo v 69. roku. A v tu dobu manžel požádal už o navrácení pole, že jsme začínali soukromě hospodařit. Byly s tím problémy, že nechtěli na to dát, no ale když jsem urkoval, tak zákon na to byl, že jako se to musí dát, tak nám to vrátili, ale vrátili to tak, že jsme nedostali k tomu hospodaření vůbec žádné prostředky.
Akorát nám vyčlenili pozemky, ty nám vyčlenili na více místech, je to na 13 místech. Tak tady na tomto poli jsme v 70. roce od druhý začínali hospodařit. Ten první rok tu byl oves. A potom ovsu jsme tu měli brambory a pšenici. Ten první rok jsme si udělali poměrně velký dluh, asi 50 tisíc, na tehdejší dobu to bylo dost hodně. Měli jsme to půjčený od sousedů, od rodiny a tak. Ty peníze jsme měli poměrně brzy vrácený, že v 71. roce už jsme měli tu splátku těch 50 tisíc uhrazenou, že se nám to poměrně dobře dařilo. Já jsem dělala všecko, já jsem byla jeho pravá ruka. Dělala jsem doma všecko samozřejmě, když jsem měla děcka, že? A toho dobytka jsme ze začátku neměli ještě tolik, tak jsme to zvládli. Všecko číhala jsem, co potřebuji, abych byla k ruce. A protože jsem věděla, že zemědělství je jeho životní láska. Třeba si vzpomínám na takovou chvíli, kdy jsme měli nasušený seno, krásný, nádherný seno. Měli jsme ho už nahrabaný na pásy a že to naložíme a dovezeme doma. Teď se přihnala bouřka, ale strašná. A nám to seno zmoklo. A já jsem brečela, jsem říkala, taková škoda. A manžel mě objal a říkal, to jsi šťastný, protože vím, že ti na tím taky záleží. Už se nám dařilo, že už jsme měli dochovaný dobytek, vlastnice už byly, chovali se selata, rostlinná výroba, pěstovali jsme mak, řepu, brambory a prodávali jsme tak, že už jsme ty tržby nějaký měli. A v 73. roce už začali chodit ze městského odboru z Přerova, že by jsme měli jít do toho statku. Řekli nám, že když nepřestaneme hospodařit, že na děti začaly chodit do školy, že mají páky a že můžou s nima hýbat a že půjdeme ze špice, na které jsme, že půjdeme rychle dolů. Nebylo to lehké. To víte, že jak manželka říká, že měl jsem k tomu vztah a viděl jsem, že mi to jde. No a viděl jsem, že se musím z té radosti, kterou jsem z toho měl, že se z toho musím vzdat. No ale tak připravil jsem se na to a dal jsem se do těch podmínek zase hospodaření, nehospodaření a pracovních do toho statku, protože jsem byl na to zvyklý z dřívějších let. Teď já jsem si říkala, je znovu do kravína stávat před 16:00 neděle, hruza. A to nevím, to asi nepochopíte, ale jak jsem ucítila ty krávy a to všecko, tak jsem byla šťastná zase. Chodili jste do kostela? Chodili. I vaše děti chodili na mše? Chodili, no, ten nejstarší kluk dokonce ministroval. No a chodili jsme tak, že máme to daleko, skoro 3 kilometry. A já si pamatuju, že manžel vezl maminku na motorce, tatínek jeho vezl našu dceru vnučku na kole, na sedátku. No a já s kočarem pěšky. Co jste si přál nejvíc, aby se jako změnilo? Já vám pravdu řekl, v těch 80. letech jsem si nepřál nic, abych se měnilo. To jsem žil tím životem, už jsem byl do něho tak zařazený, že jsem nepočítal, že by mohla přijít nějaká změna, že budu pokračovat tak v životě dál, jak jsem žil těch skoro 20 let, že? No a už ten 89. rok, když přišla ta změna, politické stránce. Jsem byl mezi prvníma, snad první tady a požádal jsem o navrácení těch pozemků. A jaký je váš vztah k půdě a k rodné hroudě? Kolik z vás už napadlo opustit městský život a usadit se na venkově? A pokud na venkově žijete, čeho si nejvíc na životě mimo město ceníte? Budeme rádi, když nám napíšete na www.retromanie.cz. Mějte se hezky na vesnicích i ve městech. Na viděnou. Vesnice prodělává přestavbu. Přestavbu, jaká se po staletí na našem venkově neudála. Množství příkladů a současná praxe ukázaly, že starší stavební fond našich vesnic může za předpokladu dobře uvážené modernizace splnit i nové nároky na moderní bydlení, domov, odpočinek a rekreaci.
Nová výstavba vesnice, modernizace a údržba stavebního fondu spolu s ochranou lidových památek představují jednotnou koncepci tvorby nového socialistického prostředí našeho venkova.